příjemné chvíle o monitoru a obrazovek internetového vysílání Cesty k sobě. Mými hosty jsou spolumajitel firmy Dioči, pan Jurina, a ředitel firmy, pan Sluníčko. Jsem rád, že vás vidím bez roušek. Naposled jsme bez rouškou, ano. A říkám, přicházíte v pravý čas, protože řádí spousta epidemií, ať už je to epidemie rakoviny, zvlášť rakoviny slinivky, přicházejí alergie, spousta lidí začíná být alergických. Tak s čím jste přišli? Tak my jsme samozřejmě přišli s našimi výrobky a s firmou Dioči, která vlastně dělá výtažky z rostlin a z různých dalších látek, přírodní produkty. A jsou tady různé prostě systémy regenerační, které by byly vhodné prostě použít pro různé prostě pro potíže, které trápí vlastně lidi teďko třeba na jaře, to jsou třeba alergie, ale nebo i potom třeba imunita a nebo potom další záležitosti se dají tím řešit. Já bych začal teda úplně od začátku, já jsem skočil k aktuálnímu, ale vlastně vy ten systém máte celý uzavřený, říkáte tomu regenerace ve sféře, kdy vlastně pokrýváte meridiány, že jo? Ano, je tady vlastně jeden systém jako takový velikánský, možná tvrdý, troufám se tvrdit, že největší na světě, regenerace ve sféře, a pak regenerace podle čínského pentagramu a v současné době tam ještě je vyvíjený vlastně řecký pentagram. S toho jsou některé ty produkty, jako je třeba právě tady ta alfa artrizone a potom tady ještě ten delta vir. Takže to jsou takový dva vlastně tyhle ty produkty z toho řeckého pentagramu. No a ty rozdíly tam jsou takové, vlastně, že jdou vlastně přes záněty v těle a působí na celého člověka komplexně, takže nemusíme si vybírat, který produkt si dáme třeba na játra nebo na plíce, tak tam můžeme dát buď třeba alfu nebo deltu. Budou tam nějaké specifické jako niance, kam to jako posunout, ale je to hodně všestranné ty produkty. Tu alfu, to je můj miláček, protože nejenže čistí teda játra, ale zároveň se po ní hubne. Jo, takže kdo má problémy s nadváhou, tak alfa skvělá. Jo. Říkáte, že ty prvky mají energii. Čím to je, že jsou nějak energetizované? Tak jednak to musí být jako kvalitní extrakty, to je zásadní věc. A potom to ještě musí být správně složeno dohromady. Takže dneska jsme tady měli ve studiu třeba bramborovou polévku. Byla velice dobrá, že jo? Ale principem té bramborové polévky je vlastně to, že si vezmeme trochu petržele, malinko víc třeba celeru, pár brambor, a trochu pepře, trochu soli a teď to vlastně smícháme, uvaříme a výchozím vlastně produktem. Produktem je vlastně ta bramborová polévka, která je chutivě velice dobrá a chutná. A to samé vlastně u těch bylin, když tam budeme míchat jako ten mix těch bylin, tak tady to není o chuti, ale je to vlastně o těch energiích. Takže nemůžeme dát přece jako od každého 10 deka, jako u té bramborové polivky, že bychom dělali 10 deka brambor, 10 deka pepře, 10 deka soli, 10 deka petrželé, mrkve, tak potom ta chuť tam taková nebude. Tak to samé vlastně potom třeba i v těch produktech, takový vlastně musíme vzít od každého něco v určitém poměru, aby to táhlo za jeden pro vás. Jinak by to bylo takový cik-cak, jak se říká. Jsou to vlastně dlouholetým výzkumem pozbírané vlastně receptury, které když se potom spojí ty jednotlivé byliny, tak dají dohromady vlastně ten produkt, který takzvaně vyzařuje tu energii, která potom tomu člověku dodá vlastně to potřebné, co to tělo potřebuje. Ale musí k tomu být ještě to, že pan Jurina, jak říkám, je napojený. To je další věc, ano, přesně tak. Že mu to přichází. Tak proto je lepší používat jednodruhové byliny a právě tady třeba ten čaj, jako je třeba Maitnus helicifolia, protože to už příroda stvořila sama. A potom, kdo třeba umí míchat ty čaje, tak potom je dobrý ty čaje právě se míchat podle těch vlnových délek nebo podle toho, kolik které byliny tam vlastně do toho čaje patří. Zase by to bylo stejně jako u té bramborové polévky, kdyby se tam vzali 10 deka
lichořežešnice, 10 deka tamtý byliny a tamtý, tak vlastně ten výsledek potom nemusí mít vůbec pozitivní účinky. Takže tam musí být od každého trochu a taky cíleně, k čemu ten čaj vlastně máme zaměřit, jestli třeba na desinfekci močových cest, anebo na posilení ještě třeba plic, anebo by se tam ještě vyšlo ještě něco jiného. Takže to míchání jako docela i potom jako věda. Jsem už jako kluk, mě zajímaly bylinky, tak mě koupili naši byliny, jo. A tam byly třeba u některých napsáno průmyslově nevyužité, jo, nezajímavé. A ono se časem ukázalo, že naopak, že je to velmi zajímavé. Čili vy si děláte taky vlastní výzkum? Tak samozřejmě jako takový vlastní výzkum na bázi vlastně energetické. A ty byliny, jako některé ty, takové ty, které se nepoužívaly dlouhou dobu, tak kolikrát se objeví asi nové použití, jako třeba černohlávek, který vlastně byl taky v nějakých 70. letech skoro vyřazený vlastně z herbářů. A říkal se, že vlastně neúčinný. A potom pozdější době se vlastně zjistilo, že obsahuje kyselinu rusolovou, kávovou a podobně, a že to je silné antivirotikum. Takže ty byliny, to se neustále prověřuje dál a dál. A teď je taková i móda třeba dělat hodně saláty, třeba i z bylinek, což jako je to všude, skoro v každé televizi, vždycky třeba teď to bylo i sama doma taky, tak tam ukazovali takový salát z bylinek. No a na konci tam potom dali do toho tulipány. No, načež jsem teda zvednul telefon a zavolal jsem do té televize, proč tam dáváte ty tulipány, protože tulipány jsou jedovaté, takže tam způsobují třeba slinění, zástavu srdce. A načež vlastně ta redaktorka ještě řekla, nebo ta manažerka, že jako a od teďka budu jíst jenom tulipány. Což potom jako spousta lidí může pochopit, prostě, že opravdu ty tulipány jako jsou jedlé a může to přivodit potom jako veliké problémy a potom se ty lidi dokonce i můžou otrávit. Takže to by do té státní televize jako nečekal, že tam by to chtělo malinko prověřit, se které ty byliny tam do toho vlastně lze dávat a které ne už předem a ne jako, že tam bude mu paní by třeba RNDR a tam by tam vlastně řekne, že, může, že tulipány se dají vlastně do toho do salátu. Že? Tak nebyli by to první lidi, které by televize otrávila, že? Hlavně politické zprávy. Ty byliny, jejich původ je i teda z Ukrajiny, že jo? Tak samozřejmě my to bereme tak, jakože tady je planeta Země a co pochází z Země, tak to se vlastně dá využít, protože ty vzdálenosti dneska ty jsou velice krátké, letecky se dostaneme tamhle a tamhle, takže spousta lidí třeba říká, že třeba se tady u nás nemůžou jít ty cizokrajinné prostě ovoce a podobně. No a pak se vlastně zeptáte jako dotyčné osoby a banány jíte? A říká, no banány jim a citrony jíte? To taky jim. Takže vlastně vidíte, že vlastně i ty byliny nebo ty rostliny, zelenina, ovoce, které byly z nějakých těch dalších krajin, tak vlastně se používají dneska úplně běžně. Byť třeba i brambory taky vlastně nepochází vlastně odtud, pocházejí z Jižní Ameriky. A víte, proč se jim říká brambory? Proč k nám přišli z Branibor? Jo, tak. Taková zajímavost. My byliny, které používáme, tak teda primárně je pěstují v Jižní Americe. Máme tam dobré kontakty, jsou tam plantáže, které pro nás speciálně některé ty byliny pěstují, my si je potom dovezeme, ale máme i spoustu tuzemských vlastně pěstitelů. Jsou rostliny, byliny, které rostou běžně u nás i v České republice, takže my samozřejmě chceme podpořit takovou tu lokální výrobu a lokální pěstění, takže bereme od spoustu pěstitelů i u nás, jako tady u nás v České republice. Tohle ta pochází z Paraguaje a je to vlastně Maiton salicifolia, nebo teda Paraguay jako Jižní Amerika, protože v Paraguaji vlastně těžba zakázaná nebo sběr, protože je vlastně chráněnou rostlinou už tam, že byla vlastně víceméně skoro vybrána z přírody. Je to takový 2, 3, 4 metry vysoký vlastně takový stromek a je to podobné vlastně cestmíně a má to vlastně jmenuje cestmína paraguajská, ale jako český Maitenus salicifolia, má to osmi, takže jako klasické ty cespíny, co tady máme v zahrádkách, to si mají ty červené bobule, jak je to vlastně velice podobné, ale tam bych to teda neskoušel jako pít. Takže tady tato bylina vlastně obsahuje spousta estrogenů, má perfektní protirakovinné účinky, hlavně teda na leukémie, takže i v malých množstvích. A když se podíváte na některé ty výzkumy, tak tam budete mít třeba 10 papírů A4 popsaných, na co všechno je to dobré.
Takže ty leukémie s tím jdou velice krásně, podobně jako třeba i s čajem Lapacho. Ten tady vlastně taky už taková jako opomíjený, ten čaj Lapacho na Slovensku je povolený, u nás byl zakázaný vlastně vyhláškou. Jsme třeba i lidi, kteří vlastně byli už jenom na Lapacho, protože klasická medicína jim nedokázala nic nabídnout. A postupně vlastně během půl roku ty obraz krevní se vlastně lepšil a lékař řekl vlastně pijte prostě to Lapacho, protože já vám opravdu nemám co nabídnout. Takže spousta lidem už to pomohlo. A když jsme u toho Lapacha, tak jsme tam měli jednu lékařku na Slovensku, ta měla nádory na mozku. No a pak šla ještě nějaký takový ty předběžný vlastně vyšetření a šla vlastně na CTčko. A potom vlastně ten z toho CTčka volá tomu onkologovi a říká, ty už si dával nějakou terapii? A on říká, ne, ale ona tam jako nemá nic. A říká, co pila? A říká, no pila jsem čaj jako od toho vodioči Lapacho. Opravdu normálně, než se dostala jako na tu chemoterapii, tak tam ty nádory vůbec nebyly. Takže ono je to případ od případu jako člověk od člověka, každý vlastně funguje nějak jinak, ale každopádně to byly zajímavé účinky. No to je důležité zdůraznit, že je dobré se obrátit na poradce, jo, kteří ty vaše výrobky znají, protože i když ty příznaky mohou být podobné, že jo, tak léčení může být různé. Přesně tak. Vlastně no. Tak podotknul ještě, že třeba každý pije třeba kávu a někdo tu kávu odbourává dobře, někdo prostě hůře. A takže někomu třeba ten hrneček té kávy jako může si dát klidně večer a potom klidně půjde spát a někdo prostě nebude vůbec spát. Takže to je prostě individuální, jako, jak tu kávu dokážeme ten kofein odbourávat. Vždycky je dobrý obrátit se na nějakého poradce, proškoleného poradce, kteří znají velmi dobře přípravky, znají to složení a dokážou tomu člověku pak individuálně poradit, anebo se přímo obrátí na pana Durinu, který vlastně udělá diagnostiku s virgulema a dokáže těm lidem poradit přesně, co by měli užívat a v jakém množství. A říkám, i ty čaje je důležité jako výrobce, protože já mám doma kávovar, že jo, na preso, a když si tady koupím kávu, tak za 3 dny v tom odpadu je plíseň. No jasně. Jo, když si koupím s odpuštěním v Německu, je to úplně po 14 dnech a pořád nic. Ano. Jo, takže i to je důležité, ten zdroj. Tak, přesně, ten zdroj je vždycky důležitý, aby člověk jako nekoupil něco, co mu vlastně ublíží, spíš než aby mu pomohlo. Vy jste vlastně nadnárodní firma, že jste v Polsku, v Maďarsku. My jsme firma, která vlastně matka sedí tady v České republice a potom máme teda další pobočky. Máme pobočku na Slovensku, tam je Dioči Slovakia, jsme v Polsku, jsme ve Španělsku, máme v Itálii máme firmu, v Maďarsku máme zastoupení, takže my se snažíme tak nějak jako okolo té České republiky vlastně se trošičku rozprostřít, protože ten trh je poměrně velký a i když ta konkurence je samozřejmě velká, tak se snažíme teda aspoň těma přípravkama, tou kvalitou, tou poradenskou činností, teda pomoc i teda jinde, než u nás v České republice. No. Tak firma existuje už 20 let, takže je taková stabilní. Takže to... Jsme 20 let na trhu, což si myslím, že už je taky jako pocit, že se můžeme pochlubit, protože 20 let už je opravdu pěkná doba. Letos už oslavíme v květnu 21. výročí, a takže zatím to všechno je tak jako v pořádku, ale myslím si, že spoustu výrobců, co jsme vlastně stejného ranku, tak potvrdí, že ta doba je vlastně horší a horší pro nás, protože v rámci Unie se spousta věcí vlastně zakazuje. To, co se dřív dalo napsat na krabičku, co vlastně ten přípravek obsahuje, jaké má účinky, to prostě dnes už vůbec, to úplně není možný. Já si vzpomenu, jsme začínali před těmi 20 lety, co jsme si vlastně mohli tomu zákazníkovi dovolit nabídnout a říct mu vlastně, co ten přípravek obsahuje, tak dneska to je tisícina toho, co jsme dřív mohli. Prostě všechno, nesmí tam být nic, žádný rčení lékařský, zdravotní, prostě musí se to omezovat na takový ty povšechný prostě věci a lidi jsou potom odkázány si dohledávat sami informace někde na webu, aby zjistili, co ta bylina dělá, co vlastně jim je schopna
nějakým způsobem pomoct. No, někdy ty etikety, když potom čtete, tak vlastně jsou takový krkolomný. Říkáte si, to psal nějaký TD. Ale bohužel, ale tak je. No. To jsou prostě fráze, které jsou prostě schválené a tak to musí být napsané. Tak to musí být a nesmíme se odchýlit. Když se třeba opakujou jako dokola, tak potom to vypadá divně a to je. No, lezete do kšeftu farmaceutickým firmám, že jo? Spousta firm to tak jako vidí. Samozřejmě ty farmaceutické, když jsou to vlastně obrovský giganty, tak z nějakého důvodu prostě spotřebují konkurenci, protože je mnoho lidí. Opravdu jsme se setkali se spoustou lidí za těch 20 let, kteří víceméně odmítají takovou nějakou tu chemickou pomoc, když to řeknu v uvozovkách chemickou. A čím dál, tak tím víc je lidí, kteří se přiklánějí vlastně k té přírodě a k tomu, že ta příroda vlastně se uzdravuje. Je to takový citát trošku uhranej, ale myslím si, že tisíci lety prověřený vlastně systém těch bylin, který vždycky fungoval, tak funguje i dnes. Naopak dnes je to ještě lepší o to, že vlastně máme víc poznatků, víme o těch bylinách víc, než věděli ty lidi třeba dřív, takže dokážeme už si s nimi jako poradit, pohrát si s tím složením, takže myslím si, že ty byliny pořád mají co říct lidem a bude to, myslím, i do budoucna dobrý jako nějaký. Jedna věc je jistá, kdyby to nefungovalo, tak už... Kdyby to nefungovalo, nejsme tady už přesně tak a dneska tady nesedíme. Hlavně potom ty firmy, taky 60% vlastně těch léčiv se vyrábí stále z rostlin, takže to by nevyráběl ani oni. To je další věc, přesně tak, takže samozřejmě není to všechno chemie, i ty rostliny jsou potřeba, ale zase říkám, bohužel jsme omezený nějakýma předpisama, víme, co si můžeme dovolit, co nesmíme, a tak nějak se snažíme s ním žít a jít dál. Měli by si lidi někdy přečíst na těch lécích, co dostanou, ty vedlejší efekty. Přesně tak. No, a pak by to třeba nevzali do pusy. Je to tak, no. Myslím, že i Balgin zabije na světě víc lidí než všechny auta. No. Ví se o tom, přesně tak, píše se o tom a stejně. Oni ty letáky, ty farmaceutické firmy už tam píšou vlastně ty vedlejší účinky úplně všechny, protože nikdo jako nikdy neví, jaký ten vedlejší účinek se tam objeví. Přesně tak. Včetně teda smrti, takže pro normálního člověka jako ty letáky jsou děsivý, takže několikrát jako je lepší jako ty letáky vůbec nečíst. Protože ono to tělo asi na ty dávky jako těch, některých těch léčí nebo i některých těch toxických léků potom zvykne a potřebuje prostě třeba i vyšší dávky, že jsou prostě třeba oblasti někde tamhle v Peru, kde třeba je vysoký obsah jako arzenu v půdě a normálního člověka, který by se ty vody napil, by toho zabilo, ale oni tam žijou třeba už se generace a už vlastně na to zvyklí. Řekněme si, pokud lidi by chtěli vědět víc jednak o vás a o firmě, tak jste tady sepsali knížku s paní doktorkou. Jo, vzali jsme tady s sebou knížku. Je to knížka, kterou napsala paní Gabriela Svitaničová, slovenská spisovatelka, která se zaměřuje právě na věci, které se pojí s přírodou, se zajímavými lidmi, a napsala tuto knížku, jmenuje se to Připravte se na zázraky, a je to vlastně taková celá profesionální dráha pana Ďuriny jako léčitele. Jsou v tom krásné příběhy a hlavně je v tom spousta věcí, takových kazuistik, které vlastně se sbírala u stovek lidí, problémy, které ty lidi sužovaly, a tady jsou krásně popsány vlastně věci, přípravky, které jim pomohly, v jaké množství, jaké dávkování. Je to velmi zajímavá knížka, doporučuji. Jsou tam i krásné fotografie. Pokud byste měli zájem, samozřejmě lze si tu knížku u nás zakoupit. Je opravdu pěkná, máme na to krásný recenze. Je tam spousta poučného materiálu, takže pokud je tu knížku budete číst 5x, 10x za sebou, tak stále budete nacházet nové a nové věci. Takže věci, přesně. Je to vlastně ze života, jak to vlastně probíhalo. A některé věci sám samozřejmě nevyšly, protože těch případů bylo spousta. Že jo? Tady třeba teď jsme měli tady jedno případ tady s Alfou Artrizone. Jeden pán, který měl jít na operaci, měl už to zařízení, za měsíc měl jít na operaci a měl vyřeznutou plotenku. A strašně ho prostě ty záda bolely, už tam jiná možnost jako nebyla, žádná jako z lékařské ty medicíny. No a ten prostě, když chodil, tak ten skoro nemohl, ten chodil jako robot, jo. Když si sedal, tak si sedal asi 15 minut. Nikdo na něj nemohl sáhnout, protože ho to všechno bolelo. A jsem říkal, proč si nezavolal, tak třeba mohli bychom něco vyzkoušet. Tak jsme potom teda vyzkoušeli tu Alfu Artrizone. Měli jsme tady ještě takhle venisfér kapky na periferní prokrvení, ale ta Alfa dělá taky. Byť tam není obsažený žádný kolagen,
Tak potom během asi týdne začal postupně chodit, během 14 dnů už chodil normálně, během měsíce to už bylo úplně v pohodě a pak jsme po roce dělali normálně ty rentgeny, rentgen toho, tý páteře, a tam to bylo úplně všechno v pořádku, takže všechno to normálně krásně vymizelo, což teda jako i to, co paní dělá u toho rentgenu, říká jako nicméně jako ty plotenky, to je vlastně taky zánětlivý stav a to vlastně normálně odstranilo. Ta páteř se krásně potom stáhla a ten pán je dneska bez problémů chodit do posilovny. Ještě bych určitě se obrátil na dvě oblasti. Hodně lidí vlastně zápasí s problémy jednak po covidu a jednak po očkování proti covidu. Máte na to něco nebo nějakou radu? Tak tyhle ty postcovidové nějaké ty věci a syndromy a podobně, o toho je spousta. Tam vlastně šlo hlavně o to, že tím, že tam vlastně byl ten covid, ať to bylo, co to bylo, jestli to byly prostě fragmenty DNA, prostě, anebo to byly prostě viry syntetický, anebo teda přírodní pro ty zarputilí jako zastánce, že to pochází z přírody, podle mě to bylo syntetický, podle Soni Pekové taky samozřejmě. A tak tady se vlastně podkoply vyloženě ta energie těch ledvin, to je vlastně energie vrozená. A tím, že to vlastně stáhnete dolů, podobně jako třeba některé ty vakcíny, pokud jsou konzervované rtutí nebo solemi rtuti, tak potom ta energie vlastně jde dolů a ty lidi jsou potom náchylnější vlastně k dalším onemocnění, jakýmkoliv jako onemocnění. Takže pokud se někdo narodil v oslabení vlastně ledvin a ty energeticky jsou vlastně ty ledviny dole, tak potom má častěji opakované angíny, protože to je vlastně na stejné dráze vlastně těch meridianů ledvin, vlastně jsou ty vlastně mandle, ale potom třeba i kolena a potom třeba i celá páteř, tam můžou být třeba právě potom skoliozy, ty opakované záněty, ale potom ještě v tom pentagramu vlastně tam vlastně původně vlastně jsou ty oslabené ledviny, pak to jde dál, zasahuje to vlastně vyšší místa, jako je třeba žaludek a párový orgán, k tomu je potom podle čínské medicíny slezina a slinivka. A pak tady právě můžou právě vznikat i ty různé ty onkologické stavy, pokud tam byly nějaké ty dispozice. A pak se to potom rozjede, takže to jsou takový ty vznik těch turborakovin a dalších věcí. Pak tvorba, že jo, tady bychom do toho zapředli jako velice, že to je třeba tvorba toho spike proteinu, že vlastně ten člověk dneska jako po ty vakcinaci, dejme tomu, třeba je v pohodě a najednou se tam začne vytvářet znova ten spike protein a začnou tam se tvořit ty záněty a budou tam třeba záněty kloubů, že jo, záněty cév, záněty vlastně srdce, autoimunitní onemocnění a spousta takovýchto věcí, takže tady potom na tyhle ty autoimunitní postcovidový je právě unikátní právě ta alfa artrizone a potom tady můžeme dát třeba Intocel, Sagradin a tady potom ještě Deviral. Jsou to vlastně takový ty bylinné směsi, které jsou vlastně stahující, tady ty minimálně tyhle ty tři a tady vlastně potom protizánětlivý. Takže to máme takový usvědčení, že když byl ten covid, tak tam nebyly žádné ty přehnané ty reakce autoimunitní. A nebo tady, když teda byly nějaké ty autoimunitní choroby, tak to během třeba měsíce se to natolik otupilo, že už to potom nebylo takový silné a během třeba 3 měsíců to krásně postupně vymizelo. To bude zázrak, protože hodně lidí právě s tím spike proteinem přemýšlí, co s ním, že jo. A druhá oblast, která se objevuje, je neplodnost u žen i u mužů. To jsme zase u toho, že vlastně ta energie vrozená se ledviny a potom u mužů, teda u žen, teda ještě to máme potom ještě meridian, vlastně jater, který vlastně jde o ptáčí pohlavní orgány. Takže kolikrát jako tam stačí potom dodat třeba tady ty estrozen, což jsou vlastně fitohormony, a do toho klidně můžeme dát takové nějaké věci, jako je třeba Deviral, který vlastně tam je meridian jater, ale je tam meridian i plic meridian ledvin. Tady to vlastně rozlišení podle barev, takže orientace u těch produktů je velice jednoduchá. Takže třeba všechny ty modré produkty, co tady máme, tak oni jsou vlastně na meridian ledvin, párový orgán močového měchýře. A potom tady zase další třeba zelená barva, to jsou vlastně třeba játra, žlučník. Pak tady máme třeba červenou barvu, to jsou vlastně třeba cévní systém, srdce. Takže tady na ty neplodnosti kolikrát stačí ten estrozin, nebo případně androzin. A Deviral tady
Tenhle a doporučil bych ten čaj Maitenus, který se v Jižní Americe jako používá speciálně ten by taky na neplodnost. A nebo třeba ještě čaj Smilax taky. Takže kolikrát tam třeba ta neplodnost jako byla a po užívání třeba tomhle tom došlo vlastně k otěhotnění a spousta dětí, které se narodilo po těch produktech, tak to už skoro se ani nepočítá. A když jsme byli vlastně u toho očkování, tak my jsme třeba kvůli tomu cestování museli být očkování, tak já jsem prodělal covid, jo, to bylo v pohodě. Tam byly vlastně jenom teploty, nějaká ztráta chuti, čichu, takže aspirin, tadyhle sagradin, deviral, alfa, tam jsme brali větší dávky, protože jsme nevěděli, jak to ještě zabere. Trvalo to 3 dny, ten ztráta toho čichu, chuti, jako to bylo tak 14 dní. Pak to zmizelo, no a potom asi nějak po půl roce, potom se říkalo, že může být očkování po 6 měsících, že jo. No já jsem teda očkování samozřejmě nechtěl, ale kolega, společník, jelikož jako je z Paraguaje, tak kvůli cestování jako tam to muselo být. No a když už jsme tam potom byli, tak známá vlastně sestra říká, tak pojď, tak se taky naočkuješ, jako to, kvůli tomu cestování. Tak se mi teda nechtělo a pak jsem se teda nechal teda naočkovat, no ale to jsme teda neměli dělat, že jo, samozřejmě. Protože i kdyby to bylo třeba cestování sebe nějaký zlatý a dlouhý, tak potom naočkování během 3 dnů normálně automaticky jako vyrážky, takže to začínalo na meridianu ledvin, vlastně mezi stehny, takže vlastně pupínky. A to šlo velice rychle, že třeba během prostě 5 vteřin takhle puchy řešly po krku, pak tady na té druhé dráze vlastně po těch dráze ledvin. A takže automaticky antihistaminika, potom tyhle ty produkty. A tam stačilo třeba, abyste si vzal třeba nějaký alergen, třeba jablko, a automaticky potom, když se sněte to jablko, tak automaticky ta vyrážka, nebo stačily mandle, nebo vlašský ořech, tak takovýhle záležitosti. A to se opakovalo třeba každý 3. den, nebo každý týden prostě, a nebylo vlastně zbytí, takže postupně vlastně s těma deviral, tady potom alfa a různé ty čaje, tak se to vlastně postupně otupovalo, až to potom vymizelo, ale trvalo to víceméně skoro 3 roky, než to úplně vymizelo. Na to srdíčko, ten Venisfér, že jo? Na srdíčko samozřejmě Venisfér tam můžeme dávat, potom tam můžeme dávat čaj Estrozin taky a potom tady ještě třeba Vista Clear taky. Já taky vlastně ty cévní záležitosti, oni tam jsou třeba ty barva zelená, což jsou vlastně játra, barva modrá, což jsou vlastně ledviny, ale jsou tam vlastně i cévní systém, protože tam je vlastně třeba tady ten kaštan koňský a je tam třeba i výtažky přímo ten escin, ta účinná látka taky v tomhle tom posílený. A pak je tady takováhle značka a to je vlastně pentagram a to znamená, že to vlastně zabírá víceméně celého člověka. Možná, že bys mohl ještě v rychlosti zmínit něco teďko na alergie, protože vlastně všechno kvete a já teda potkávám každého druhého člověka s oteplými očima, každý smrká prostě a jsou to vyloženě pilové alergie, tak jenom v rychlosti vlastně, co to způsobuje a co na to. Záležitost, tady potom máme toto. Jednak je to detoxin, to jsou vlastně alergie třeba od jater, tak je to vlastně játra žlučník, ale je celkově ten trávicí systém. Pak to bude tady devirál, což vlastně může zase játra, žlučník, ale i plíce a různé ty alergické stavy, kdy to vlastně působí jako víceméně jako antihistaminikum, ale ono to desenzibilizuje, že organismus, takže potom ten člověk na ten alergen není tak citlivý, takže vzájemně jako doplnit třeba 3x, dejme tomu 20 ten detoxin, 3x 2 kapsle tady ten devirál, ale kolikrát stačí třeba už jenom 2 kapsle jednou denně a tady třeba 2x10, takže i v těch menších dávkách to funguje. A do toho normálně potom ten detoxin čaj, což je taky parádní záležitost. A potom ještě nově ten deltavir. Takže tam byly třeba některé ty alergie. Jedna paní třeba, která měla 20 let různé alergie na pily, tak vzala ten deltavir a potom normálně krásně vymizelo. Takže tam je vlastně perila frutescens výtažky, která vlastně jako má antihistaminické účinky. Ale pak je vlastně výtažky z černuchy seté a další takové zajímavé záležitosti, výtažky z hub. Takže tohle to by se dalo použít jako v dnešní době úplně krásně, ale kdo má alergie, tak to nemusíte jenom brát na jaře, ale můžete už na podzim, klidně i v létě a postupně to brát. Někdo se třeba zbaví ty alergie za 14 dní, někdo za měsíc, někdo za 2 měsíce, někdo za půl roku. A pak tam jsou takový ty úplně luxusní případy, když pán třeba měl senu rýmu, dostal detoxin 3x20,
a dostal takovou tu reverzní reakci, kdy vlastně dochází k přechodnému zhoršení a pak bude zlepšení a pak zase třeba zhoršení, pak zase zlepšení. A vždycky to zhoršení je menší a menší, až to postupně vymizí. Tak u něj se to projevovalo tak, že mu začalo tec vlastně z nosu. Takže kapesník říkal, já jsem seděl a já jsem smrkal 2-3 dny a to non-stop bylo, že doslova do písmena non-stop. To je uvolnění, přesně. No. Až měl z toho úplně červený nos. A za 3 dny pak to utnulo, zmizelo. No a pak zjistil v následující době, že vlastně ty alergie vůbec tam žádný nemá už. Tady bych řekl, že vy jezdíte po republice a míváte dny, kdy diagnostikujete, že jo? Děláme vlastně takovou tu energetickou diagnostiku, která se vlastně od té lékařské vlastně liší tím, že vlastně tady se vlastně diagnostikuje ta energie v těch meridiánech a následně k tomu vlastně můžou potom odpovídat vlastně i ty poruchy přímo v tom orgánu a nemusí, takže tam potom se třeba rozchází ta vlastně ta lékařská věda s tím naším měřením, takže u nás třeba už to zjistíme ještě předem, třeba ještě 3-4 měsíce před, než vlastně to potom vůbec zaznamená třeba laboratorní nějaký rozbor. Takže vždycky to vlastně tak nějaké jako dopředu a potom v některých těch městech vlastně potom ještě děláme vlastně energetické terapie, které vlastně jsou potom takové na delší dobu, třeba půl hodiny až hodinu a zase to dělá zajímavé věci, že to vlastně čistí vlastně lymfatický systém, pročišťuje, protlačuje a cévní systém taky, tlak se zlepšuje, různé další takové záležitosti. Je to ta, jako, jak říkám, na delší dobu, ale efekty tam jsou zajímavé. Takže tam třeba nabíhají vlastně ty ruce, nohy a třeba i dokonce i šumění v uších se zmenší a takové zajímavé věci. Je to něco podobného, jako když máte třeba měsíc a je tam vlastně příliv a odliv, tak vlastně pomocí vlastně tam vyštáváte ty ruce k tomu člověku a tam máte rozdílné vlastně dýchání, tak tam dochází k tomu, že celá vlastně ta lymfa tlačí dolů i vlastně ta krev a ty ruce jsou potom krásně naběhlé. Třeba i případně i ty nohy a je to zajímavá záležitost. Pokud by měl někdo zájem třeba o takovou terapii nebo o nějakou diagnostiku, tak buď přímo u nás na firmě, na našich webových stránkách, nebo vydáváme časopis Sféra, kde je vlastně program pana Ďuriny vždycky na 2 měsíce dopředu, ví se přesně, v kterém bude městě, kde tam bude dělat nějaké ty diagnostiky, dá se tam samozřejmě objednat, přijít, prostě nechat si tu diagnostiku udělat nebo poradit se pro sebe, pro své známí, co by měli užívat, na jaký problém, který oni mají. Takže to je taky možnost. To je právě veliká výhoda, že vlastně ten problém, třeba zdravotní, se nejdřív objeví v jemnohmotném těle. Ano. A třeba až po těch 2-3 měsících v tom fyzickém. Takže pokud se včas podchytí v tom jemnohmotném, nemusí dojít k poškození toho orgánu na fyzické úrovni. Přesně tak. Setkáváme se strašně často právě na těch diagnostikách pana Ďuriny s tím, že přijde někdo s nějakým problémem, pan Ďurina ho prostě veme těma virgulema, zjistí energeticky oslabené orgány a řekne třeba, jako doporučil bych, abyste se došla na prohlídku ke gynekologovi, něco se mi tam nezdá. A ona říká, ale já jsem byla před, to je 2 měsíce, všechno je v pořádku, já jsem zdravá, nic tam není. A potom teda dobře, tak si jako nechá si poradit, vezme nějaký přípravek, přijde za 2 měsíce na kontrolu a to se stává tak často, až se to vždycky musíme jako usmát, že paní řekne, pane Ďurino, to není možný. Jako já jsem teďko přišla, byla jsem zase na nějaký opakovaný kontrole a vy jste měl pravdu, ten problém tam byl, ale jak je to možný, když jsem tam byla před 2-3 měsícema a řekli mi, všechno je v pořádku, žádný symptomy jsem neměla a teď to tam je. Jo? Takže prostě něco na tom samozřejmě je a říkám, pan Ďurina má ten dar, že to dokáže jako už s předstihem těm lidem jako říct, dokáže nasměrovat, že by se měli někam obrátit pro odbornou pomoc a začít prostě něco s těma přípravkama dělat pro sebe. No, to jsme měli vlastně víceméně tu tvoji kamarádku, jo, že jo, vlastně tam vždycky chodila, změřila se, tam měříme takzvaný jakoby R-index, kdy vlastně to znamená celkový zanešení organismu, jestli tam potom třeba nerostou třeba nějaký cysty a něco podobného. Ta vždycky se měřila, vždycky to bylo perfektní. A pak najednou prostě přišla, jsme ji změřili a najednou prostě to byl přes trojku, to je na vyšetření vlastně u lékaře. Tak říkám, prostě vychází mi to jako nějakých 3,5-4. To zkouším ještě jednou, 2x, 3x, říkám, pořád je to stejný. Tak druhý den šla vlastně na vyšetření a zjistili vlastně nádor přišel velikánský. No. Takže, ale zase oni ty záležitosti mohou prostě růst velice rychle, takže třeba před 2 měsícema tam nemáte nic a najednou prostě opravdu jak tam máte třeba jako slepčí vejce, jako nádor. Takže jako, jak takhle rychle to třeba vzniklo, může to klidně i zaniknout a nemusí taky. No, to je vlastně vždycky individuální. No.
Dobře, tak ale než vás propustím, na mě celou dobu tady kouká ten ocet krolevský. Tak... To je specialita naše. To je naše specialita. Je to královský ocet, ono se to zdá, že to je takový vznešený, ale ono to opravdu vznešený je. Je to vlastně ocet, který je luhován nebo macerován s 12 nebo dokonce 14 bylinama. Je chuťově výborný, ty bys mohl říct něco o těch účincích. Já bych tam ještě doplnil, že to královský, to slovo, to nám taky nechtěli povolit, aby se to jmenovalo královský, protože to není vyrobené z králů. takže jsem prostě, to byla akorát v době ještě, kdy byla královna Alžběta ještě naživu a říkám, to je vyrobený pro královnu Alžbětu a pak jí to pošleme jako dar, no ale královna Alžběta už se toho nedožila. Ale potom nakonec to teda prošlo, takže královský ocet teda zůstal, ale je to teda paradox, že prostě vám jako nepovolí, jako by se to jmenovalo královský ocet, je vyrobený z králu. Takže má to prostě houbu třeba čaga, když se nalijete do skleničky, tak je prostě úplně temně rudej, až takový jakoby červeno ohnivej, do černá skoro, hodně temnej, takže tam jsou prostě různě spousta flavonoidů, jsou tam prostě výtažky z těch bylin, které třeba rozpouští ledvinové kameny, močový systém vlastně to desinfikuje. A potom kyselina octová jako taková, tak prostě je nejlevnější jako zabíječ vlastně plísní. A plísně jsou vlastně hrobaři vlastně života. Takže pokud tam jsou v tom organismu už prostě plísně v určitém procentu, dejme tomu třeba, když to měříme virgulemi, tak to máme třeba 0, třeba až 12. Tak když je to na osmičce, tak ty vlastně lidi jsou většinou kandidáti vlastně na ty onkologické onemocnění. Vždycky první musí být právě ty ledviny dole dlouhodobě a potom úměrně tomu nasedají ty plísně do toho organismu. Takže proto třeba i těch spousta těch rakovin, které jsou teď právě třeba po tom potržení té imunity, po tom covidu, po těch epidemiích a po tom očkování. Takže každý se na to může mít jako názor samozřejmě jinačí, ale můj názor je vlastně takový, že tam je vlastně ta imunita vlastně podtržená a tím to vlastně, takže to byl takový vlastně velikánský produkt vlastně i pro důchodce, kdy vlastně se říkali, že důchodci třeba nemají tolik financí na tu regeneraci, tak je to vlastně velká láhev, dá se používat prostě 2 až 3 polévkové lžíce na 200 ml vody a pije se to 2x až 3x za den. To úplně stačí na to, aby se tam vlastně pročistili játra, ledviny, plíce, a zabilo to spousta plísní. No, jak jsem ještě říkal, že ta kyselina octová vlastně bylo zjištěno, že ze 42 plísní to zabilo 38 druhů plísní a bylo to levnější, jak některé ty prostě koncentráty speciální, které se používají třeba na disinfekci operačních sálů. A tam bylo vlastně doporučení, že by bylo třeba zrevidovat zase tu kyselinu octovou a vrátit se vlastně k těm původním kořenům. Chuťově vynikající. Když máte třeba i třeba nějaké ty plísně na jazyku a podobně, nebo nějakou prostě virózu, tak potom stačí opravdu jednu tu lžíci dát do toho do pusy, tam to poválet, pak to vyplivnout, dát to třeba ještě jednou takhle a druhý den máte čistý jazyk úplně jak víno. Napití na saláty, do polévek, napití taky úplně perfektní, třeba vynikající. 2 polévky lžíce na 200 ml vody a normálně to krásně vypíte, to krásně osvěžující. A potom třeba, když dáte do polévky, třeba jenom jednu lžíci, třeba do velkého hrnce nebo 2 podle chuti, tak ono tu chuť krásně zjemní a je daleko prostě výraznější a má to spousta různých takových kořeněny, že ta chuť je prostě jako zlepší to jak ty omáčky, tak třeba saláty a používáme to opravdu jenom třeba v koncentrované podobě a ten salát to pokapete a už máte uděláno. Takže doporučujeme. Pánové, my musíme skončit, protože já zjistil, že bych už si to všechno musel koupit. Ne, to musíte. No, takže já vám moc děkuji. My děkujeme za pozvání. Jménem diváků, protože určitě pro spoustu lidem to možná zachrání zdraví. A rozhodně na závěr bych teda řekl, opravdu připravte se na zázraky, protože kolikrát jako ty produkty, i když si třeba myslíte, že tam je třeba u většiny řepík a kuklík a podobně, tak když se potom vezmete a máte třeba dejme tomu nějaké parazity a podobně, tak najednou zjistíte, že chlamydie mizí, borelie mizí a je to prostě jako opravdu zajímavá a úžasná práce. Tak děkujeme moc. My děkujeme za pozvání. Díky vám i vašim divákům. Děkujeme.